vypadá hrozně cool. Vidíte, to je fakt jako ze Starbucksu. Tyjo, teď jsem prozradila, jak Starbucks dělají drinky. Ups. Zdravím všechny u novýho videa. Dneska budu dělat Starbucks drinky doma. Nebo se aspoň o to pokusím. Pokud se vám tady tohle video bude líbit a budete chtít další, tak tady zanechte like, tím mi nejvíc ukážete, že chcete další takovýhle videa. Taky mě sledujte na mém Instagramu aneoli3, já to nebudu dál zdržovat a jdeme rovnou na to. Viděla jsem nějaký tutoriál na internetu a řekla jsem si, že by bylo super to vyzkoušet, udělat si vlastní Starbucks, takže jsem nakoupila co nejvíc podobné ingredience, co měly na tom videu, protože samozřejmě to dělají v Americe. A nemám úplně stejné věci tady na to, nedají se tady sehnat, takže jsem trošku improvizovala. Ok, jdeme na první drink. Dala jsem si už sem led, nějak asi tolik ledu by mohlo stačit. Nedávala jsem úplně takový ty kostky ledu, protože se bojím, že by se to pak nerozmixovalo dobře. Takže na první drink budeme potřebovat, já vám to hned přečtu, protože si to nepamatuju a potřebuju mít poznámky. Takže led, mlíko, potom mám tady speciální věc a to je vanilkový syrup, koupila jsem si fakt speciálně jenom na tady tohle video. Tohle jsem našla někde prostě na internetu, protože v obchodech jsem nic takovýho nenašla. Dále tady mám vanilkový extrakt, ten si myslím, že seženete všude. Pak tam měli nějaký jakože vanilkový prášek, ale byl to nějaký vanilkový prášek, z kterého zároveň můžete udělat puding. Takže jsem si normálně koupila puding v prášku. Doufejme, že to bude stejný, protože nic jiného mě nenapadlo, co bych tady mohla v Česku koupit, aby to fakt bylo podobné. A jako poslední potřebujete šlehačku. První teda si sem dáte takhle krásně led. Nádherný. Potom nalijete mlíko. Asi nějak tak do půlky toho drinku. Nebo takhle do té nádoby prostě. Ta holka, co to ukazovala, tak to všechno dělala tak od voka, jo? Takže já jsem se dívala na to úplně, jsem to pozorovala, že jo, dobrý, snad to bude fajn. Další věc, tam dáme vanilkový syrup. A to tam dala fakt jako od oka. Já tam mám vložně napsaný, že od oka to tam dala, takže bojím se toho? Ano, bojím. Tak jo. A jsem toho tolik takhle jenom. Ještě malinko. Tak, prostě jsem to tam dala fakt od oka, jo, takže lidi, kdybyste to dělali, nevím. Vanilkový, asi to taky půjdu od oka, ona tam dávala teda jakože dvě lžičky, přinesla jsem si lžičku, takže teď takhle otevřu a zkusím vyloženě, to jsem udělala nejhůř, a vyloženě tam dávala plný dvě lžičky, takže tam dám plný dvě lžičky teda, no. Jo, nebo takhle jedna, ten zvuk, takhle druhou, takhle nějak to stačí. Dále vanilkový extrakt, toho tam dala fakt jakože málo, ano, od oka tam mám zase napsaný. Budu takhle pomalinku, a ještě malinko, tak to bylo hodně. To bylo hodně, sakra, snad jsem to úplně nepokazila. Takže to bychom měli, vložně tohle je jako ono? Ježišmarja, ok. Dobře, tak jo, dám si sem takhle ten mixer, tak to otočím. Dobrý, dobrý, tak jo, mám to tam, 3, 2, 1. Já nevím, co myslíte, ještě malinko, ještě malinko. Já si myslím, že už by to mohlo být, ne? Co myslíte, nebo ještě malinko? Ještě malinko, mě to baví celkem, mě to začalo bavit. Jo, to by mohlo jít. Tak, a teď to nalejeme krásně tady do skleničky. OK, možná, že to není úplně rozmixovaný krásně. A celkem akorát, lidi. OK, přinesla jsem si brčka. Omlouvám se to, že jsou plastový, ale jiný bohužel nemám. Tak jo, já to ochutnám. Už takhle, ještě pak na to dám šlehačku, ale ochutnám to. Jako takhle, není to špatný, ale přijde mi, že jsem tam dala hodně tady tohohle prášku vanilkovýho. Jakože není to teda nejlepší, ale myslím si, že to půjde. Teď na to dám šlehačku, protože to není jakoby celý, že jo? Tak jo, šlehačka, takhle, jako takhle. Toho vanilkového prášku jsem tam dala asi hodně. Ona ukazovala dvě lžičky, nebudeme tam toho tolik dávat, protože trošku je to tam cítit. Ale moc jakože Starbucks frappuccino, tady tohle měl být vanilkový nějaký frappuccino, nepiju, ale myslím si, že to není špatný. Takhle, chutná mi to, ale zároveň je to trošku divný, protože tam cítí ten prášek. Ale když ho tam dáte mít, tak si myslím, že by to mohlo být v pohodě. Začneme druhým drinkem. Lidi, mě tohle strašně baví. Já jsem tady chtěla říct, že mě to strašně baví, fakt jo. Na další drink budeme potřebovat espresso, který už jsem si tady udělala. Pak zase potřebujete samozřejmě led, mléko, vanilkový syrup zase, zase ten vanilkový
prášek, pak marshmallowny, který tady mám. Oni tam měli zase ty malý marshmallowny, ale já je tady prostě neseženu, kde bydlím. Prodávají tady jen tyhle velký, takže možná se někde dají koupit. Myslím, že jste mi to i někdy psali, ale já mám pouze tyhle velký, takže ale budou stačit, já tam dám tak dva třeba nebo tak. Nějaký čokoládový syrup, jo, takovýhle jsem třeba koupila já, ale fakt jakože může to být jakýkoliv. A potom zase šlehačku a nějaký sušenky jsem si tady připravila, takhle. První tam naleju to kafe, já doufám, že se nepoleju nějak. Vylila jsem to malinko. Dále mléko, tentokrát tam je napsaný do čtvrtky toho, takže... Uuuuj, to úplně barví, krásný. Tak jo, takhle asi nějak stačí. Zase vanilkový syrup, zase od Oka, klasika. Pohoda jazz. Asi takhle nějak. To fakt nechci lejt moc. Kdybyste chtěli fakt pokračování, napište mi to dolů do komentáře a lajkujte tohle video. Když tak bude hodně lajků, tak tím mi ukážete fakt, že chcete pokračování. Mě to hrozně baví, takže prosím lajkujte. Vanilkový prášek a tady vyloženě je i napsaný jedna lžička. Takže když předtím byly dvě a bylo to moc, tak teď bych dala fakt tak půlku lžičky možná. Nebo určitě ne plnou. Ta, co to dělala ten tutoriál, taky měla plnou vždycky, takže nějak takhle možná to bude snad stačit. Snad jo, nebo ještě malinko. Takhle malinko, tak. Teď marshmallowny. Jsem to fakt otevřela chytře. Dám tam tak jeden, dva. Dva, to stačí. A to by bylo všechno vlastně, dámy a pánové. Takže to zavřu. Ten zvuk nezní úplně krásně, jako to jsem jenom chtěla říct. Radši to nechám mixovat díl, protože předtím by přišlo, že to nebylo úplně dostatečně. Takže let's go. OK, to by snad mohlo stačit. Já to takhle nechám tady si na straně, protože teď si připravíme šlehačku, kterou dáme do půlky té skleničky. Takhle snad stačí, snad jsem tam toho nedala moc. Takže to by bylo a potom okolo té skleničky dáme, dámy a pánové, syrup, čokoládový syrup. Oh. Ale mně to úplně nejde krásně, no. Dobrý, budeme dělat, že je to opravdu okolo toho. Ale jo, nevypadá to tak špatně. Otevřu tohleto, teď to tam dám, ježišmarja. Dobrý. Lidi, to vypadá dobře. To bychom měli a poslední věc. Lidi, to vypadá hrozně cool. Tak jo, poslední dáme nahoru sušenky. Tak. A takhle. Yes. Podívejte na to, to je cool jak něco. Dám do toho brčko, ochutnáme. Já se musím zatleskat. Lidi, to je fakt jako ze Starbucksu. Já jsem říkala, že tam moc nechodím, OK, ale tohle to teď, když jsem to ochutnala, to je super. Já jsem si tady sušenku, reálně teď nepřeháním, je to fakt top. Tohle fakt doporučuji. Tohle 10 z 10. Tyjo, ty jsem prozradila, jak Starbucks dělají drinky. Ups. Jdeme na třetí drink. OK, přinesla jsem si tady led zase. Tady tohle by mělo být nějaký special frappuccino. Takže potřebujete led, zase mlíko, potom espresso, pak zase tady tenhle čokoládový syrup, pak vanilkový prášek a pak nějakou čokoládu a šlehačku. Tak jo, mlíko dáme zase tak nějak do půlky asi toho. Takže nejdřív led, do půlky mlíko. Já to úplně nedám do půlky, no. Potom zase espresso. Doufám, že se nepoleju. No, dobrý. Jestli si pamatujete, jak jsem mixovala vždycky ty věci, různý pití a všechno možný, tak tohle je trošku podobný. Finální výsledek je fakt dobrý. Tam to nikdy nebylo dobrý. Od toho se to liší. Každopádně dneska zdravím Adel Pánkovou za to, že má zaplý mé notifikace. Moc si za to děkuju a pokud chceš ty, abych tě příštím videu pozdravila, tak si hoď u mě odběr a zvoneček a napiš do komentáře hotovo. A třeba příště pozdravím právě tebe. Potom máme čokoládový syrup. A teď zase nějak od Oka to tam prostě dát, jo. Ona s tím moc nešetřila, takže já to tam taky takhle, asi by to mohlo stačit, ne? Nebo ještě malinko, já toho zase, no, dobrý. Vanilkový prášek, zase tam píše jedna lžička, takže nějak takhle, ještě možná malinko. Pak tam dávala takový ty chocolate chips. Já vím, že to tady prodávají v Česku, ale bohužel to tady nemám. A tak jsem si řekla, že normálně použiju čokoládu, kterou tady mám otevřenou Milku. Takže tam dám asi tak nějak od Oka té čokolády. Dvě kostičky, třeba takhle jedna, druhá. Ten čokoládový syrup tam už je, takže snad dobrý. Tak jo, jdeme na to. 3, 2, 1. Já to zkusím promíchat. Tady je dole ten syrup. Tíme ještě jednou. Ten syrup tam já nejde pryč.
Tak jo, naposledy. OK, já si myslím, že by to mohlo být. Tak jo, připravíme si tady skleničku. Zase si vezmeme čokoládový syrup. A já teď nevím, jestli se to dávalo nahoru, ten čokoládový syrup, anebo dolů. Já bych ho spíš dala dolů. Asi takhle to necháme. Otevírám. Akorát je toho asi víc, než na jednu skleničku. No, nevadí, nenaleju to tam všechno. Krásný. Tady si připravím malinký kousek ještě čokolády. Teď si vezmete šlehačku a zase takhle krásně nahoru. Dokonalý. A teď na to dáme... Nice. To je top. Udělala jsem to znova, je to super, tady si dám čokoládku. Hrozně se mi líbí takhle tam dávat jako ten čokoládový syrup. V Česku mi přijde, že ani tohle to nedělají. Když jsem si něco objednávala, že ani jsem to tam neviděla, ale a třeba je to kvůli tomu jenom, že jsem si neobjednala, kam to jako takhle dávají ten syrup. Možný to je. Videa vychází každý čtvrtek ve 13:30 a každou neděli ve 12:00, takže si nezapomeňte nařídit budíky a já se nás budu těšit zase příště. This is the hard way to...